Ale všem a vítám vás u svého dalšího videa z hry World of Tanks. Dneska tady mám moji hodnocenou bitvu s objektem 430U na mapě Prochorovka v divizi číslo 2. Tak tady naše VZ-ko So Lost. Čili je vidět, že máme optimistu hned od začátku. Tak. Na každý straně jeden light, my už teďko prohráváme o 420 HPček, protože oni mají prej víc HPčkový tanky, očividně. No a uvidíme, jak se tahle bitva bude vyvíjet. Řeknu to na rovinu, tohle nebyl žádný kulervoucí výkon tahle bitva. Z mojí strany. Tak, Sheridan, outspot našeho lighta, který tam najel, no i když to byla spíš 121. Král spotla našeho lighta, který tam najel hodně dementně. Sice Sheridan dostal několik ran, takže má 321 HPček, ale unikl zatímco náš kolega ne. Tak já se najížím tady do toho křoví, první důležité je okamžik bitvy. A už spotnul jsem tady CS-ko, který chtělo sebrat E1 křoví a spotnit nás. To byla důležitá situace. Jinak když s nějakým lightem najdete rychle do tohohle křoví, kde jsem byl, tak jsem tam na krásně uspočít. A teďko koukejte, jaký jsem měl RNGčko. Netuším, jak tahle ta rána dala damage. By the way, tohle bitva se odehrála na streamu. Byly tam Majosko a Apalachio v chatu. A oba potvrdili, že viděli, že ta rána minula. Bohužel hrála mi copyright hudba, hrál tam Sabaton, Clamide Profundis, Izrael Kamaka Vivo Ole. A další takový krásný hudby, který jsou copyrightnutý, takže záznam z toho bohužel není a nemůže z toho být ani klip. No, už se stává, no. Tak tady Mr. ST2, zkoušíte něco hrát, tady na mě píkuje Kraken, no tak já se na ní smutně kouknu a ani hitem ho neprobiju, ale dostal facku, takže radši zase zajel. Prohráváme 0-4. Tady jsem cinkl jeho poklop. VZ-ko, který psalo a prohra už je mrtvý, takže defetista dole. Ale co bych chtěl říct u tohle u téhle bitvy? A kromě toho, že jsem měl superový RNGčko, jo, že jsem zase minul vizuálně a zase jsem dal damage. Je to, že nemáte to nikdy když vzdávat, jo, tady prostě bylo vidět, jak jsem přestal na chvíli hrát, jako co? Jako zase jsem minul. Tak tady bych řekl, že jsem měl ještě kousek zaměřovače na té kopuli, ale zase to byla třetí taková rána. No a tím jsem tak trošku nasral tady mistra Feste dvojce. Bohužel, poslal mi krásný dvouprůboj, nebyl jsem včas nauhlovaný. No ale každopádně, no ty moje rány do kopulí tak štvaly, až jsem mě rozhodl vyjelovat a chcípl na to. Což jako samozřejmě není dobrý pro jeho tým, protože najednou už vedou jenom o dva tanky. Pravda, Stig je poměrně nastřílený, ale to nikomu nevadí. Je možný, že teďko, když ve čtvrtek dám poslední zkoušku, takže to, že budu trošku víc streamovat i dokonce. Přece jenom bych měl pak do 14. února volno, 14. února v pondělí by mi začínal pak zase ten letní semestr, takže tam by to opadlo. Takže možná se budou trošku objevovat streamy, těžko říct. Jestli chcete vědět, kdy streamuju, tak přejděte se na Discord, je v popisku videa a tam vyskočí upozornění, že streamuju. Tak tady mě něco spotlo, netuším co, tak samozřejmě zajíždím. Kraken, co si píknul, dostal zase za 4 kila. A jako přemýšlím, co mě může spotovat, jo. Tady doufám, že nespotnu našeho Leože, protože to by bylo fakt nepříjemný. Tak já tady zkouším píkovat, jo. Píknul jsem, jestli se rozsvítím. Ano, rozsvítil jsem se. No tam kliknu samozřejmě úplně vedle, na tyčko se opravím a pinguju, kde bude nejspíš Sheridan nebo to CS-ko. TVPčko, zkusil to zapušovat, jenomže naši na kopci si ho nejspíš všimnou, no. Už si ho všimla, já myslím, Špageta. A nakonec ho snad i pošle do garáže, ano. Zároveň STBčko zabilo její Špagetu na kopci, což jako se vždycky hodí. Takže ze skóre 0-4 je 4-4.
Začínáme na novo víceméně. Vůdě se tam teď dostává. Zkouší hrát proti ST bandovi. Čivně mu to moc nejde, no a Špageta ho posílá do garáže. Já tady poměrně odvážně zkusím krosnout. Je mi jasný, že budu svítit. No, svítím od Krakena. Ovšem Sheridan byl ten, kdo po mně vystřelil. A to byla jeho chyba, protože naše TVPčko ho zabilo. Tak tady spotuju Leoše, jak tam ujíždí. Tak bohužel tady s tímhle brokometem. Ty snapy úplně nejsou nejlepší, ale zkusit jsem to musel. Takže Leopard, co zkusil zdrhnout, tak dostal přitom nějaký nákup. Teďko dostává znovu, protože zkouší tady píkovat. A bitva se otáčí, už jedeme 6-4. Tak TVPčko s Leopardem jedou dvojkovou lineu, já pušuju tady na Leoše. Kraket tam na středu něco vymýšlí, tak já jsem samozřejmě na ránu, od všeho prakticky. Já samozřejmě mám sovětský tank, který je na ránu, takže mě je německý tank, co mě má na ránu, samozřejmě cinkne. Jediný, co mě nemá na ránu, je CSko, ale 5 HPček to znáte, 5 HPček vás to zachrání před jistou smrtí. Tak tady přemýšlím, co udělám s tím Leošem. Já se rozhodnu, že ho budu chvíli spočít na proxy, no a pak úplně tady píknu. A cinknu Leoše. Netuším, kde jako má takový pancíř, aby mohl moji ránu cinknout, nebo abych ho na střechu neuvrmečnul. Tak teďko přijíždím a posílám do garáže. No a už zbývá jenom jejich Leopard, druhý Leopard. Tak to samozřejmě valím rovnou přímo k němu, skrz bázi. Tak Leopard. Zkoušíme střílet, netrefujeme. A pořád plyn na podlaze a jedeme. Tak tady jsem mohl mít hečko, ale je tak 440 téměř. Do toho za 309 ramingem. A je po mistru Leošovi. Tak. STBčko, nevím jak, ale vyhráli jsme. Já jsem napsal i já taky. Takže tohle byla moje bitva tady s mistrem Účkem. Je to o tom, abyste to nevzdávali, jo? Skoro 0-4 v ranky, tak vypadá hodně špatně, ale musíte bojovat. Musíte bojovat, abyste to obrátili. Tak jo? Protože už nemůžu aktivovat volnou kameru, tak se nakoukneme na okolí. Jenom takhle, co tady vidíme, a vidíme, že tady je hodně plochy. Jinak jsem udělal takový letický, původně takový letický. A víte co? Můžu to vrátit, ten replay. Aha. OK. Takže to prý fungovat nebude a uvidíme se na výsledcích. Takže výsledky. Nemáme tady žádný blbosti jako v normálních bitvách, ovšem vidíme, že jsem získal krásné 4 šprýmky. Získal jsem hodnost 8 v druhé divizi. Když se na to koukneme, tak Leoše jsem mu dal palivovku, ale jinak žádný kritičák. Jak říkám, nebyl, no a tahle bitva úplně o mně, jo, Kraken s Leopardem naši ty nastříleli 3-9. Výborná práce od nich. Já, TVPčko a Špageta jsme pomáhali dost. Trošku to STBčko, no a tady Mr. Defetista s VZkem. A další prohra. No, není to přitom špatný hráč, když se koukneme schválně, co hraje za vozidla. Je super sračka, 34 je 6. Je takhle. Jako zajímavý to člověk. Ale jak se mu daří se sítkama. Taky to není úplně tak zlý. Jako nevím, na co takovýhle člověk mričel, no. Hrál tušku, no. Tady je samozřejmě náš light. Jako. Jel špatně spotit. Tak bych to řekl. Jejich Sheridan si nasvítil 2,5. Což jako taky není úplně nejhorší. Ovšem na záchrannou prýmku mu to myslím nestačilo. Takže tohle bylo dobrý. A co se týče mých expů, tak jsem skončil druhý náxpy, což bylo superový. Hlavně díky tomu, že jsem si vlastně svoji damage tuším svítil snad já celou dobu. A ještě jsem k tomu přidal 3400 assist, no. 27 kiláků na jeto, 880 na dingáno. 42 000 do plusu,
4,5 tisíce pro polní vylepšení, což ujde. 230 expů za plnění role vozidla. Ovšem, co není zas tak pěkný, byla efektivita střelby, ale tak jako celkem jsem jim blindoval. Co bych rád řekl k rankedům? Odjel jsem to na stříbrnou ligu, což jako bylo lehké zklamání pro mě. No, 107%, není to nejhorší, jo? Je to víc než jeden prýmek za bitvu, což není špatný. Ale na to, aby se člověk dostal na to, na gol, tak potřebuje nějakých 220, no vidíte, lehce přes 122,33 prýmku, žádný 220, ty vlastiky. A co bych chtěl říct, že mi, co mě štvalo, ne, jako tohle mi už neukáže. Tak už asi se nedovím, jak se mi dařilo v jednotlivých těch ligách, co? Ale ale ve třetí a druhé divizi, tak tam jsem měl nějakých 140%, jo? Hodně mi nepomohlo, že v kvalifikaci jsem měl nějakých 85 a pak ta první divize se úplně nepovedla. Kdyby se povedla líp, tak jsem mohl pomýšlet i dokonce na gold, ale nevadí. Jako, co jsem chtěl říct hlavně je, hrál jsem rankedy od čtvrtka. A za tu dobu jsem si vydělal 3 300 000 kreditů. Takže když umíte hrát, máte k tomu puštěný ty osobní zálohy na kredity. Nebyly zaplý klanový, co vím. Možná byly, tak to taky pomohlo. A když máte puštěný minimálně osobní zálohy na kredity, prémiový účet, a nespamatujete full gold, nebo případně spamujete, ale probíjete každou, tak i tak v klidu můžete vydělávat. Samozřejmě pokud budete spamovat full gold a proměníte 3 rány z 10, tak samozřejmě budete v čistém mínusu, ale je to o tom umět probíjet i s těma goldama, aby se vám ty kredity vracely, a samozřejmě ty zálohy kreditové jsou taková nutnost, abyste měli jistotu, že budete v plusu. Ale pořád jde to tam vydělávat, jenom musíte umět hrát. No a to bude ode mě pro dnešek všechno, díky moc za sledování. Jak jsem říkal, Discord v popisku videa, spolu taky s Facebookem, budu rád, když se na tyto dvě platformy přidáte. Také tam bude e-mailovka 12.12.cz, kam můžete posílat vaše povedené replay nahrané na waterplace.com. A když se mi budou líbit, tak je zveřejním, jako teď v neděli byla zveřejněna IS7. No a to bude asi všechno. Ještě jednou díky za sledování a u dalšího videa zase někdy. Aloha!